Loadinger.cz vám odeslal žádost, no vůbec. Nepřijímej to, neber to. Neberu, vole. Jinak lidi, klidně si napište, co byste rádi viděli, tady někdo píše nějaký buginy. Já budu hodnej, píše, no, nasrat. Já tě nebudu spamovat. Máš, jsi v bloku, máš smůlu, brácho. Tady nám poslal nějaký free video. moment. Teď už se kouknu. Já radši ne, vole. Bude jaký gay porno, ty vole. Buzerat na masáži, vole. Nedíval bych se, kdyby to byl Czech Hunter 251. Já to radši otvírat nebudu, už je zablokovanej, vole. Seru. Tak, dobře. Co tam je hezkýho? Buzerat Ondra na masáži, vole. Aha, fuj, kurva. Teda to jsem nevěděl, Ondro. Kde to, kam to poslal? Do Skypeu? Jo. Se koukni, vole. Ne, radši to ne. To intro už napovídá tomu, že to je prostě shit, to video. Já jsem se na to nekoukal, radši ne. Nebudu vám to tady pouštět do streamu. Já to radši vidím. To by asi nebyl dobrý nápad úplně. Hele, upřímně řečeno, teďka si to čtu jako... To jsem taky dělal. To ne. Až budete starší, nebude vám to připadat tak nechutný. Ale já to beru jako, já to ve svým věku chápu. Jako jo, se, ale jako to... Ber prostě... to jako... V jeho věku, ber to takhle. Já ani nevím, kolik mu je to. No 15 nebo 16, 15 že? Mu bylo, když tam jezdil. No tak... Začíná dobře, chlapec. Můžeme mu jen blahopřát. Ale tak čekám budoucnost. Trénuje jazyček. Jenom na špičku, ale vole. Jenom prej na špičku, vole, ale to musíš být hodnej, vole. Jo, na špičku, dál to bolí. Jazyk nebo tu pr... Lol, já to říkat nebudu, ne. Ne, to já nechci pohoršovat. To bysme neměli, no. Tady ty streamy, začíná se z nich stávat něco trošku úplně jinýho. Úplně. Já jsem za to na jednu stranu rád, jo. Já nevím, jestli to nebude moc s lidem vadit, jako. No tak, ještě budeš mít větší sledovanost, vole. Satan tady dneska není, aby mi pochleboval. Tak mě dá tam nějaký závody další, nebo ty kombíky teda? Dál bych kombíky, normálně já jsem teďka v autoshow a vyberu si tady nějakýho kombíka. Jasně. Mně se chce jít do toho Volva, do toho, co mám? 850. 850, no, R-ko. Prej je tady loadinger a to stačí. To je ono. Ten dělá to samý co Bartman, akorát s Czech Hunterem. Tak hoši, počkám, pošlu tady do konvitu Barťasovu lásku, vole. Jako do... na Skype nebo kam? Jo. Neposílej to prosím tě hlavně dost na Skype, ať to nevidí loadinger, vole, pošli to na vás. A kurva! Právě a pozdě, vole. Ty jsi vůl. Mě to jedno, vole. To bude nějaká 60-letá šlapka, pičo, ne, ty vole. To je ten kůň, nebo co? Já nevím. Lol. Jestli s tím koněm, tak to jako ty jo. Tak to nechcete. Takový jak level jak zase nejsem, vole. Ani já, ty jo. A to, že já jsem dobrý prasák. To jo, no. Aspoň se to o mě říká. Jo. Já to nikam dávat nebudu, jasně, prd na Facebooku. Hned na Facebooku. Jasně, hned označí tam. Černíka. Já nejsem svině Jendří Ťopich. Jo, Uka. Prej já nejsem svině Jendří Ťopich. I s chlapem, hoši. Lol. Tak ty si dobrý prase, loadingere, ty vole, strkáš do vysavače, ne? Já bych se vsadil, že jo. Přijde mi to.
Nedivil bych se. Hej, Ondro, je to tenhle? Cože? Máš to na faceu, jestli to je tenhle týpek, nebo jste nějaký jiný. Loadinger.cz. Kdo to je? No jestli to je on, ten se znává tady na Skypeu. Jako myslíš Loadingera? No. Já, on se jmenuje jenom Loadinger.cz. Aha. To je ona jo, ta tamto. Jo, to je ta Barťasova ta... Ta krasavice. Barťasova klisna. Jako ona... A ona je docela hezká, ale jako... Já tam na té fotce pomalu nic nevidím, že? Jako víš, jak... Pak máme dát nějaký starý Ameriky. Jo, mám tam... Tak to je pro mě. Starý Ameriky, starý Dicky. Koňský, jako má rád Bartman. Ne, já se mu hrozně moc omlouvám. My nechceme vejít svině, ale... Jako... Ne, on se na ty streamy prej ani nekouká. To je dobře. Tak mu to hlavně neříkejte. Jo, teď jo. A zejte to bude vidět každej, vole. A hnedka v komentářích u Bartmana. Víš, co o tobě říkal? No credit. Ta krysa. Všichni dávat. Kale. Ne, já mu to klidně řeknu. Já mu to klidně řeknu sám. Přiznám to se. Hele, byla to jenom prdel. Ne, já jsem to myslel vážně, já jako nic neříkám ze srandy, viď, ale sranda u toho je, musí být. Jo, no. Jakože na špičku jazyka... Kubo, ale když to vemeš, tak je to nechutný. Jak se to vezme? Tak jako v jeho věku? A co, tak je. Já jsem Začína. V jeho věku takovej nebyl, no. Ale to tak... byl jiný prase. Dneska to. Dneska už to začíná brzo. V dnešní době to začíná dřív, samozřejmě je nová doba, tyjo. Já si jdu koupit Izetu. Izetu! Kolik to stojí vůbec, je to drahý nebo levný? Nevím, hele, popravdě, já ji nemám. Jakých 40 tisíc, 45 myslím. Nějak to bylo. Já se natrám, vole, nějaký, vole, naci paint job, vole, a bude. Nějaký racer tuning. Pikachu se hajde, to co je. Bude divoký racer, víš jak. Ne, ale normálně, vole, Wehrmacht SS. To je taky docela divoký racer, já to ne, vole. A viděl jsem takový borce, co dělají auta, vole. Lol. To je nechutný. Normálně v SPZ, co vole, ZIT 2 plyn, vole, a easy, víš co. Kámoš má na SPZ Jude SS, vole. To je takhle, ne? A fakt mu to normálně povolilo to SPZ-ku, víš co, takže vždycky, když jedeme road trip, tak tam UDSS prostě a jede si. Úplně na pána. Vždycky si říkají, cože? A nedivím se, že mu to jako povolili, víš co, UDSS. Jo, tak na tom není nic špatného, víš co. Co, no. Nebo takhle je, ale tak jako... No takové, jasně, no. A SS, vole, to je dějepis, vole, to je jako není špatný, vole. Ale stejně, UDSS verze, píčo, bavoráku, ty vole, to prostě chcípáš. Tak jsem zpátky, lidi. Ahoj. Můžeme začít něco dělat. Mhm, líbat koně. Ale z druhé strany. Tenhle stream je hodně záživný, ty vole. Ještě jsem přehodnul. Nelituju toho, že ty vole jsi mi napsal, ty vole, tak to ne. Loadinger má nový účet. Lol. Blokovat uživatele. Dobrý den, já si dám blíž ten mikrofon, abyste mě slyšeli pořádně. Likan nemám. Likan taky nemám. Na Likan nemám liky. Ani sliky. Liky? Jako Bartman dělá liky? Jo. Liky? To dělá kliky liky. Bartman dělá kliky? A pak kliky liky? Jo no, Barťas teďka 2 měsíce pálil kalorie, vole. Kolik vypálil? Kalorie. 3, vole. 3 kalorie vypálil, jo. Jo. Nejlepší. Jsem s ním volal a prej on. No víš, my když jdeme na party, tak oni tam pijou pivo a já si dávám vodu. Ale jo, mě tak to je záživná party.
Jdu se opít po vodě. Jo. Úplně takhle tam přijít, ne? Úplně vypiju. Vopiju se po vodě, ty vole. Starý Ameriky chtěli lidi, pravda. Jo. Právě tak jo. Proto, proto jí mám. Co ty piješ vodu a vopíš se po vodě? Jseš normální? Tak seš dement? Tu kurso. Co to bylo, ty vole? To byl Kuba. Tak, takhle, takhle řveme u nás v práci, pozor. To ne. Já vám povím takovou historku, u nás pracoval jeden kluk a on šel pomoct jakoby mým kolegovi a nevěděl, jak se jakoby do toho lisu, on tam byl krátce, tak nevěděl, jak se do toho lisu zakládají takový kroužky. A on prej, hele, z jaký strany to tam přijde? A on prej, tak seš dement? On je tady 3 měsíce a neví, jak se tam dávají kroužky? Lol. No tak to ne, to já říkám, ty jo, musíš jim dát taky tyjo, pokoj chvíli, to. Ty, vy si tam žijete docela, ty vole. Tam je hrozná prdel v práci, jako. On je to masakr, ty lidi tam fakt držou jak koně. A dneska jsem mimochodem taky musel dřít, protože nás je málo, lidi nechodí do práce, nebo hlašují to. Takže jsem taky musel makat dneska, jak krysa. To jsi mi říkal, jo. Jsi říkal, že na to serou z vysoká, jim to neřeknou, mrdaj na to nechodí. No ty jo, to nepochopíš tady. No takže jsem dneska makal na pohodu, trošku jsem se u toho zanadával, ale výkon jsem jel. Jo, těšil se domů na Forzu, když mu napsal Tomík Maršner, vole. Tak už byl natěšený, že půjde na Forzu, vole. Ano. Já mám rád Tomíka. To my všichni. Ne jo, tak jako Batman koně, taky ale... Tak, Nějaký koňský salámy, starý Ameriky salami, u BMW jo. Asi nenajdu. No, co že? Ty ne, no. Já už také projíždím ve svým Americe. To jo, no, přitom BMW. Já mám v tom jezdit stok, nebo to? Nebo... Já mám upravenou už teďko. Já už mám upravenou. Nikdo nepsal, můžem si to asi upravit. Když nepíšou bez úpravy, tak je jasný, že už upravou. Logicky. Tak to jsem teďko nepochopil, jako tvoje čeština být velmi špatná. Takže, když... To je jak řeč Murloku, vole. Počkej. Mám udělat to, co jsi udělal ty, jenom ve svý řeči? V budovkách? Stačí, když to řekneš česky a nemusíš to říkat svým nářečím, ty vole. Do prdele, no. Řeč koní, vole. Jo, vole, pičo. To tak, se prý říká, že Bartman umí mluvit s koňmi. On je ten, že jo, jak se jmenuje? Zaříkávač koní. Zaříkávač koní. Jsem to nechtěl říkat, ale jako jo, je to jak zaříkávač koní. Aha, tak to se docela divím, no, že mi ta hra povolila tuhle SPZ-ku. Co jsi tam dál, koní? Normálně, ne? Vole, počkej, já ti to pošlu, to bych tady na tom streamu neměl říkat takovýhle píčoviny. Koní Marchner, vole. Český nadávky to bere mimochodem. Jo, no, zmrd 103. Zmrd 103, viď? Co jsem to chtěl? Já jsem chtěl... Tomíku, ty vole, co to tam dá? A vole, co na vádě funguje, vole. Prejžíde raus, ty vole. Lol, pejude raus, ty vole, cože? Jude raus, verily. Normálně, vole. Normálně, čet, vole, pravda. To chce tu izetu, kámo, na tohle. Tohle auto, to je zrovna to, co vyhraješ, Kubo, to, co mám. V tom pink slipu. Dívej, to je ono. Pink slipy. Máš na to růžový slipy? Růžový slipy, ano. Zase ale růžový svět. Jo. To je prostě hashtag. Vždycky se k tomu jak dostanem, to. Hashtag pink word. Vždycky trošku nádech homosexuality v mých streamech musí být. Hlavně když máme tady... Nevím proč, jako, ale... Dobrý, rozsekal jsem to o strom. Já toto, tady o skálu. Já vlastně stíhám. On to hodil. Hele, zrovna se říkáme homosexuálně, připojí se Bruno. Taký Bruno. Měl se připojit zrovna Bartman, ty vole. Já bych se mu vygebil jako prase s Terezou Kouřilovou, jako vadou. Ne, asi.